je nejděsivější souboj catnapa na YouTube. Děkuju za video. Co je to za monstrum? To vypadá fakt nechutně. Co to je? O, tam jsou smiling critters. Koukejte na to, proč jsou tak zničení. A tohle vůbec nevím, co je za nechutnou zrůdu. Proč mlátí do toho stromu? Proč jako mlátí do toho stromu? O, ona sežrala právě jednoho ze smiling critters. Ta zrůda je asi pěkně zlá. Vemte si, že sežrala někoho se smiling critters. A tady máme dog, ne, to je kick and chicken. Tohle je kick and chicken, to jako sežrají kick and chicken, nebo ne? O můj bože, to je hrozně obří monstrum, Uvidíme, koho sežere. On ho prostě šláplo na něj. What? Sežralo ho, to nemyslíte vážně. Co to má v té ruce? Teď ho hodil té popy? Proč to hodil po popy? Proč to po ní hodil? O můj bože, koukejte se na to. Teď to jsou úplně strašně děsivý monstra, to jsou Zunalist monstra, myslím, že nějak tak se to celá jmenujou. A oni jsou hrozně děsivý hororový příšery a teď je tady catnap. Catnap je taky hororová děsivá příšera, takže uvidíme, kdo z nich vyhraje. Tohle mega hustá bitva, už tady jde jedna zrůda, jde nohama. Jde blíž, o můj bože, on už ho žere, koukejte se na to, teď není dýchl ten svůj dech a omráčil ho. Teď se tam perou, to vypadá jako Zunalist catnap, to vypadá mega podobně jako catnap. To vypadá úplně jako catnap, akorát má víc zubů, docela hodně mi o to připomíná. Hází po sobě nějaký tyčky, OK, propíchlo ho to. Hagivagi, on se přidal k Smiling Critters, jako to jsem čekal trošku, protože Hagivagi jakoby je součástí Poppy Playtime, Smiling Critters, tak bych čekal, jak se přidají. O můj bože, jak mu skočil na hlavu, jak mu ji sežral, tak tohle bylo docela hnusný. Jako oni dostávají docela dost, ty Poppy Playtime postavy, jako to hodně vyrovnaný. Vzal kládu, mlátil kládou, OK, tohle zatím hodně vyrovnaný. Koukněte se, on se zvedlej bez hlavy a jemu se ta hlava doregeneruje. Jemu se prostě doregeneruje hlava. Jak to, že se mu doregeneruje hlava, jak tohle funguje, to nechápu. To fakt nechápu, jak to, že se mu doregeneruje hlava. On vysál jeho energie a ještě se víc zvětšil, jak tohle udělal, to fakt nepochopím. A co je tohle? Typa nechutně. Poppy versus tady tenhle ten týpek, typa jako nějaký bobek malej na nohách. Koukněte se, on je úplně takový rudo šedej, to vypadá hodně divně. Mlátí ho nějakou zbraní, zlá Poppy. Hodně zlá Poppy, proč takhle bije do hlavy? Chudák, ten to už asi nerozdýchá, chudák. Vstávej, kámo, jen vstávej. O můj bože, ona s ním úplně někam hodila. Proč s ním jako někam hodila? Oni ho všichni Smiling Critters sežrali. Co s ním jako dělají? A co je tohle? To je Zunalist catnap, který má vysouvací krk. Co to jako je? Koukněte, jak se vysunul. Koukněte na něj. Co to jako dělá? Jak s ním mlátí? Chudák Poppy. Proč s tou Poppy tak mlátí? Proč s ním tak mlátí? Jak je mi fakt líto, že s ním takhle mlátí? Je mi fakt líto. Koukejte se na ní. O můj bože, tady je Dog Day, on je zavěšený za nohy. On bez tak za chvilku přijde o nohy, jak ho znám. Dog Day vždycky přijde o nohy, jo, a je mi ho fakt líto, že vždycky o ně přijde, ale bohužel to končívá. Koukejte se na to, on se dostal z těch mříží. On se dostal z toho železa a utíká pryč. On jde bez nohou, klasika Dog Day bez nohou. OK, dostal hlavou, co jako dělá? Proč mu mlátí do země, chudák? Pěstí dostal, no tak tohle není vůbec dobrý, on se zvětšil. Koukejte, jak se zvětšil, on žere Dogdejovi hlavu, to nemyslíte vážně, on mu sežral hlavu, chudák Dogdej. A vysypal všechny ty Smiling Critters? Cože, on je jako hodný, on je zachránil, a ne, tak on je sežral teď sám. On je zachránil, aby je sežral on sám. Tak to od něj není tam moc hezký, že něco takového prostě udělal. Co teď bude dál? Co je tohleto za monstrum? To vypadá taky hodně nechutně. Jako ty monstra tam jsou mega děsivý. Oni jsou hrozně děsící. Tohle, to vypadá jako nějaký nechutný králík. O můj bože. A máme tady, počkat, jak se jmenuje? Hopi Hopskoč přišel ze zadu a rozdupnul ho. OK, tak ten ho hodně dobře zabil. Teď to vypadá jako Hopi Hopskoč, který je ale creepy úplně. On už běží na něj, koukejte se. On si mlátí. Tak Hopi Hopskoč to moc neudělal. Hopi Hopskoč to tam moc neudělal. Catnap mu skočí za záda a vypustí ten svůj dým a probere se nebo ne?
Probere se nebo ne? On se probral, ale jo, to nezabil, já myslím, že ho to zabije. A je z něj scary catnap. What? On ho bodá ocasem, on ho bodá ocasem. O můj bože, on se ještě víc zvětšil. On se ještě víc zvětšil, to nemyslíte vážně. A teď si mlátí chudá catnap, tak ten už nebude chodit. O, on musí žrát hlavu. On ho úplně celýho snědl. O můj bože. Tohle je to největší monstrum, co tady zatím bylo. To je ta catnapová hlava, on je úplně malinká. Počal vypouštět taky ten dým. On ho propíchl zevnitř. On ho propíchl zevnitř a hlava mu vyjela ze žaludku. On ho sejmul. Catnap ho sejmul, what? On leží na zemi. Catnap ho porazil, jo, on mu vyšel z těla. A kde je tohle? Co je tohleto za monstrum? Co je jako tohleto za monstrum? Tady je baby catnap. On vypustil nějaký plyn. OK, to je zajímavý, víš, že vypustil plyn. A co s ním jako bude, on se zvětšil? Tohle jako baby catnap, ale větší. A on mu zmáčkl hlavu. On mu zmáčknul hlavu, chudákovi. Proč mu ji takhle zmáčknul? Co jako s ním bude teď? Co s ním jako bude teď? Oh, what se tohle? To ani nevím, co je za monstrum. Tohle fakt nevím vůbec, co je za monstrum, to jsem asi nikdy v životě neviděl. To jsem asi nikdy v životě neviděl. Uvidíme, co bude dělat. OK, on ho propíchl, mu catnap, a on vypouští nějakou barvu. To je nějaký ingoustář, ne? Nebo tak něco vypadá jako ingoust. A normální catnap. Normální catnap versus tady ten ingoustář. Já fakt nevím, co to je jako Carnage trošku. Od Venoma, ale to podle mě není ono. On mu utrhne hlavu. Co mu udělá? Co mu jako udělá? Co je tohle? Proč je tam tolik divných monster, který neznám vůbec? Proč je tam tolik? Tady je nějaká holka, která střílí z pistole. Na catnapa. Chudá catnap, je mi ho líto, proč jsou na ně všichni tak zasedlí. Zrovna na catnapa není zas tak zlé, jako já chápu, že je zlej. Je to hororový monstrum, ale ne zas tak zlej, abyste mu všichni ubližovali. Chudák dostává, tady střílí zase ze zbraně. Střílí ze zbraně. OK, střílí ze zbraně. Ona má jako jenom takovou zbraň na blízko, podle mě Poppy nemá šanci. Poppy podle mě nemá šanci, nemá. Uvidíme, tady máme dokde už tam přichází. Šlapes tam jako král a bom! Oh no, ona mu propíchla ruku, chudák Dogday. Dogday zaber, prosím, to zvládneš. Dogday, no tak to zvládneš. On dostal do nohy, to muselo hodně bolet do té nohy. Do té nohy to muselo fakt hodně bolet. Teď si to vyndá z té ruky, jak budou pokračovat, jak budou jako pokračovat. Jak bude jako pokračovat? Dává elektrický šoky. Proč dává elektrický šoky? On se zvětšil na nějakého supermutanta. Tak ten je mega velký. Co s ním jako bude? O můj bože. O můj bože. Bum a znovu s ním hodil. Tak tohle šílený, on mu trhl nohu. Dogday zase nemá nohy, klasika. Dogday zase nemá nohy. Prostě jako vždycky Dogday skončí bez nohou. A catnap vypustil dým, catnap vůbec není mrtvej, Koukejte se na to, dostal bodák. Bodák, catnap mu dává solidně zabrat, co se jako děje. Vypouští dým a teď tam chodí. O můj bože. Bum! A mlátí ho. Propíchl ho. Utrhl mu hlavu. Kopl do něj. OK, co s ním jako bude? On mu ušlápnul nohy, chudák. What? Zase další, co je tohle? Co to je za monstrum? Fakt nevím, co to je za monstrum, vypadá to mega nechutně. Koukejte se na to. On prostě ovládá nějaký ruce, co vysouvají se ze země, já nevím, jak to dělá. Tak tohle bylo fakt hodně děsivý. Klidně to na tlačítko, lajka, nakupujte nám bouchášem.cz.